Tak a my si to, že už... Tak velký švýcar, on nedostal příliš toho oddechu, ale běží, protože tady je opravdu všechno a vy tleskejte, protože už je to dneska naposled, tak do toho to všechno. Tak a vidíte, že se teďka realizuje inspekční cesta všech rozhodčích po všech jedincích. Aby ten nejlepší, ten best in show, byl opravdu ten správný. Který se ti rádi líbí? Takže vidíte, že dramatická pauza. Jediný klapek se mi přesně. Imaginárního klapého stolu. Paní hlavní rozhodčí, to musí dát takovou vážnost, že vyhodila, vyhostila i kolegu moderátora. Ale jak vidíte, vše probíhá v dobré náladě a to je přesně tak, jak si to představujeme. Tak jak to bude? Takže vybírá pod rozečí, vybírá dvojici. Stále nevíme. Vlastně o co se rozhoduje? A máme tu dalšího účastníka jiné výstavy. Takže potlesk, gratulujeme. Nejlepší velký Švýcar, nejlepší berňáček dnešní výstavy. Takže buď a nebo, je to buď a nebo. Je to buď a nebo. Ale rozhodčí se jistě nenechají ovlivnit, ale co kdyby, zkuste to. Za tábory ultrafanoušků, jestli to nějak nebo velký Švýcar, zvyšují decibely. Kdyby tady někdo z vás chtěl standovat předseda ven nebo něco takového, tak výstava končí předčasně. Tak ještě nevíme, já už jsem nabízel mikrofon, aby jsme se vůbec k tomu konci dostali někdy. Nedá se nic dělat, tak stále čekáme. Takže ještě jedno kolečko. Krásná atmosféra tady, nádherné počasí, moc se vám to líbí, že jo? Rozhodčí stále nejsou jednotní. A víte to, je to bez námi nože. Katalogové číslo 69. Velký Solšický pes, katalogové číslo 69. Přestává vítězem klubové výstavy. Nejlepší švýcarský slešnický pes s titulem Best in Show. Gratulujeme. Thank you very much for dramatic consensus of all judges. We did a lot of work. It was not easy. It was not short, but it was fair.
Takže nejen vítěz, ale nejen absolutní vítěz, ale všichni účastníci. Please come to me. Please come to me. It will be picture all together with your winner, with the best in show of today's club show. Já myslím, že vítězem, nebo vítězi jsme my všichni, protože tady byla opravdu moc pěkná atmosféra, za kterou chceme poděkovat. A i ty rozhodčí, která velmi přispěli. Zatleskejte vítězi. So applause for the winner and also for all judges who contributed to the dramatic, wonderful atmosphere. Tleskáme vítězům, tleskáme rozhodčím, protože opravdu hodně přispěli k dnešní atmosféře. To, že se tady ředitelka výstavy objednala vynikající počasí, je jistě fajn, ale tohle to, co se tady dneska dělo, opravdu bylo úžasné. Takže poděkování všem divákům, účastníkům, ať už teda postoupili nebo nepostoupili, protože opravdu všichni si zaslouží veliký dík za tu atmosféru. Mezitím, co si užívají opravdu chvíle slávy, tak já bych vám chtěl poděkovat za účast, jak jsem říkal, a co se týká zítřka, vidím, že si tady dnes užijete, jak už dojedete domů, kdo tady zůstáváte, že si užijete zbytek dne zde. A zítra ráno opět znova, ráno přejímka od 7:30 do 8:45, jako byla dneska. A poté se odehraje speciální klubová výstava, takže se na vás moc těšíme a doufám, že přijdete a přijedete na ladění tak jako dnes, protože se nám to s vámi moc líbilo. Děkujeme. Takže děkujeme všem divákům. Chcete ještě jednu výstavu zítra? Chcete jim? Jste unavení nebo odpočatý? Another club show tomorrow. It has been